Hej, zdravím všechny. Mé jméno je Tomas a já vás vítám u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Wolfenstein má opravdu enormní úspěšnost a za tady to bych vám chtěl opravdu mnohokrát poděkovat. Samozřejmě připomínám, že pokud tady to video opět přesáhne hranici 700 lajků, tak si dáme další díl, ale to už určitě znáte. V každém případě nás teď čeká ten další díl, který už jsem vám sliboval, a tentokrát se podíváme tedy do lesa, což je teda právě už zmiňovaná a několikrát omejvaná steltová mise, kde nás nikdo nesmí vidět a musíme teda vniknout do zásobovacího tábora, zastavit nakládání na nakládací vůz a tak dále a tak dále. Tady jsme vlastně skončili v minulém díle a já si myslím, že můžeme bohatě pokračovat. Takže, jak jsem říkal, máme jenom nůž a jenom stena, což samozřejmě není zrovna nejvýhodnější, ale tak vzhledem k tomu, co nás čeká, si myslím, že to zas tak špatný nebude. Toto je taková pěkná koridorovka, nejdřív teda musíme dojít tamhle. Tak, tamhle už na nás čeká velký barák. A ono to není zas tak úplně, že by si nás nesměli všimnout, oni všimnout si nás můžou, což o to, ale horší je, pokud samozřejmě teda spustí poplach, protože to o nás potom bude vědět celá ta základna a to už pak bude znamenat problém. Do té doby, pokud si nás všimnou a my je stihneme zabít dřív, než vznikne nějaký poplach, nebo než stihnou alarmovat jednoduše ostatní, tak to nevadí. Tak, to by byl první. O, ale pozor, tenhle ten mluví anglicky normálně, tak teď nevím, jestli funguje český dubbing nebo nefunguje, rozhodně teda nefunguje, ale spíš jestli bude fungovat i dál, protože tohle je horší, tak uvidíme příště, ale rozhodně tenhle ten teď mluvil anglicky, tak, je, na tohle jsem zapomněl, počkáte, střílej hlavně, ty králo, no. Tak dejme tomu, že to byl poslední člověk, který už teda doufám nic neudělá. Tak, ale já ještě teda sejdu sem, protože teď si můžete všimnout obrovskýho padáku a obrovský lékárničky, obrovských peněz a taky zbraně teda bez tlumiček, která nám momentálně bude víceméně k ničemu, ale přece jenom jedná se o zbraň, která potom může být i potřebná. Tak. Takže dojdeme sem. Víte co, tady si to radši uložím už, protože samozřejmě tadyhle je ukládání opravdu hodně důležitý. A kdyby se nám náhodou povedlo, že si nás všimnou, což se mi 100% povede, protože tady ta mise mi dělala problém úplně vždycky, tak aspoň bychom to mohli mít uložit. Tak, tady se schováme. Tak. A teď se mě pravděpodobně už všimnul. To se mě, jestli tady někdo je. Tak. Dobrý. Tady je blbý, že jakmile si všimnou mrtvoly, tak to znamená taky problém. Takže opravdu musíme si dávat obrovský pozor. Já tamhle nahlídnu. Jasně, je tam sniper, který čumí s dalekohledem. A teďkon bude koukat pravděpodobně někam tamhle tím směrem, tudíž zádama od nás. Takže když vylezem, tak by nás teoreticky nemusel ani vidět. A měli bychom projít bez problému, teda. Doufám. Jasně, je to tak. Kouká i nám, tak si vezmeme. Jo. Tak tohle je ovšem horší. A je to tady. Všimli si mě, zpozoroval mě. A i když po něm teď budu střílet, byl si zjištěn, přesně tak. Tahle mise je fakt enormně těžká, každopádně teda aspoň minimálně pro mě. No a než byste to věděli, tak už si mě dokonce stihli všimnout třikrát. A to jsem to nedal ani do toho blbýho videa, takže já jsem si to radši uložil už tadyhle na tom místě, protože to je fakt hrozně šílený. A opravdu si můžete všimnout, že tady to ukládání se hodně hodí, protože prostě kdyby se to neukládalo, tak jakmile by si mě všimli, no tak by mě to hodilo na začátek mise a to by bylo fakt šílený to hnedka opakovat. Tak, tohle už je dobrý. Tady si to zase uložím. Samozřejmě taky je dobrý si to ukládat až po nějaký době, protože takhle, po nějaký době, co někoho zabijete, protože může se stát, že někoho zabijete, no a oni si toho všimnou, jenom že vy si to uložíte a je to hnedka, jojojojoj, a je to hnedka samozřejmě v háji, protože vy si to uložíte v podstatě v době, co oni už o vás vědějí a vlastně jakmile se zase sponete, tak ten alarm zase spustí a je to fakt dost napr, což se mi teda už taky několikrát mimochodem stalo. Tak, teď už jsme ale prošli naprosto v pohodě, tamhle ty vůbec nevěděj a můžeme teda i dál, já si to zase uložím, mohl jsem možná trošku dál tadyhle, kdybych náhodou zase umřel nebo si mě všimli, bych šel zbytečně daleko. Tak já si to uložím zase tady, tak moment, tamhle se jenom kouknu, tam myslím, že je dokonce, jo je tam, výborně, tak o toho se postaráme. Vždycky mě bavilo je tady sledovat a zkoumat vlastně co dělají, ale
To teďko asi dělat nebudeme. Tak, tamhle by měla být ta druhá věž, přesně tak. No, výborně. Tak sem teda dojdeme. A tadyhle pod tou věží si to uložím, protože se dostkrát může taky stát, že si vás všimne v podstatě přímo tadyhle. Takhle pod tou věží. Nebo respektive, pokud sem vylezete a on zrovna kouká tímhle směrem. Tak o vás ví. Je! Yeah! Tak jo. Tak to bylo fajn. Tak moment. Teďkon máme dokonce sniperku. A měla by mít... Ne, nemá. Tak jo, tak optiku to nemá. To je zajímavý. Tak, tak zase slezeme dolů teda v tom případě. Tohle bylo dobrý. Tak, postarali jsme se o to, aniž bych věděl v podstatě jak, ale důležitý je, že u nás zatím ještě nevědějí a musíme počkat, než se tamhle ten otočí, protože ten si mě v podstatě vždycky všim. Tak, teď je ta příležitost, výtečně. Jo, vlastně tamhle ten tam je, ale když se schováme sem, tak by to nemělo vůbec vadit. No a sami si teda můžete zase všimnout, že tady prostě mluví anglicky, tyjo. Tak to by mě fakt zajímalo, jestli přestal fungovat ten český dubbing, nebo jestli je tady nějaká chyba v tom souboru, kde to prostě nenadabovali. Nebo těžko, fakt těžko říct, ale je to dost zvláštní věc, teda upřímně řečeno. Tak, prošli jsme dál. Tady si to zase uložím. A tadyhle by měl být kulomet, jasný. Je tady kulomet, tamhle je dokonce na věži. A jsou tady dva? Tak jo, já si myslím, že nejdřív bude, když... Tak, tenhle by byl mrtvý, to si myslím, že je lepší, když ho takhle zabijeme. Tady sebereme ještě tu helmu. Teď konce ještě teda v rychlosti doplazím k němu, to ten bylo víceméně plazení, ale to byla nekompromisní likvidace a vražda. Tak a co tamhle ten, kam čumí? Ah, čumí směrem tam, tak to je fajn. Protože teďko můžeme vylíst nahoru. A, ne! Ty vole, vystřelil. No tak. Nedělejte si ze mě srandu, že to nikdo neslyšel. Tak skvělý ty kráso. Dobrý. Tak to by vyšlo. Jestli o tom nikdo neví a nikdo nic neslyšel, tak je to výtečný. Tak tamhle je další obrovský padák. A další obrovská zásobárna. Je tady jednak Thompson, druhá tohle a třetí jak lékárničky. No a potom samozřejmě teda tohle z toho, což je vedlejší úkol, nebo byl to vedlejší úkol. A je to právě ta sniperka, o který jsem už mluvil. Je to sniperka, moment, já si to ještě uložím. Je to sniperka, která, až zase přijdu na to, jak se přibližuje, tak. Je to sniperka, která dokáže snímat vlastně teplo a tudíž má skvělý noční vidění. A tudíž nám ukáže okamžitě naše nepřátele. Tak, hnedka vám předvedl nějakou tichou likvidaci. Výborně. Je mrtvej. Tak a můžeme jít dál. Tak já mám za to, že tamhle na tom silu by taky někdo měl být, ale... Teďkon tam pravděpodobně ještě se neukáže, ale 100% tam bude. Dobrý. Tak sej si to zase uložíme. A můžeme pokračovat v naší... dobrodružné cestě. Za zabitím každého nácka, který ho potkáme. Tak. Tady je, nestřílej bro. Dobrý, dík moc. Tak. Výborně. Zase si to uložíme. Tady si to opravdu musím ukládat, co to jde. Protože bez toho to opravdu není možný. Tak. Tohle radši zabiju už normálně v zbraní, protože ten kdyby... Ne, bože můj. No, to je ten na silu, že jo. Tak, zase na ně pomaličku vletíme. Ale, moment, tady si seberu teda tu optiku. A teďkon se koukneme tamhle. Jestli je v pohodě nebo není. A podle toho se to bude odvíjet, protože jestliže není. Ale teď už je. Tak skvělý. Tak tady si to takhle uložíme. A můžeme jít potom zkoumat co a dál, protože... Samozřejmě, jestliže si mě všimnou znova, tak teďkon už to nebude takový problém. Předtím o mě už tušil, nebo předtím o mě tak nějak jako věděl víceméně. Tudíž je jasný, že jakmile mě zahlídnul, no, tak šel spustit ten poplach. Teďkon je to mnohem lepší a vydařenější se mi zdá. Je, ale tamhle ten už po mě střílí. Oh. To jsou mi věci. Tak jo. Tamhle ten sice po mě střílel, ale... Tyve. Ten druhej o tom vůbec neví. Tak moment, když jo? Tadyhle nějak zkusíme trefit do nohy. Tak chcípnul, tyve, skvělý. Tak jo a... Teďkon už bychom se teoreticky mohli postarat o tady toho, i když já mám za to, že tady toho bychom zabít neměli. Ale vyzkoušet to můžeme, počkat, hru si uložíme. Jo, Zabil jsem ho, no, takže tady toho zabít nemůžeme.
Tak jo, ještě že jsem si to tady uložil a ještě že jsem měl to podezření, že ho zabít nemůžu. On je to vlastně týpek, který nás potom bude pouštět, protože my se musíme dostat. Teďko je to vlastně už všechno vyčištěné. Není to vyčištěný, Kriste pane. Ježiši, Ježíš Maria, otevři se. Tak, já jenom doufám, že ten vol to neslyší, i když neslyšel předtím, tak by to nemusel slyšet ani teď, tak jo. Jenom se, ne, teda nakouknu, dobrý, vůbec o ničem neví, tak jdeme dál. A my se totiž musíme dostat celé do toho nákladňáku. A samozřejmě, pokud, pokud by byl, on byl mrtvej, tak by nám neměl kdo otevřít a neměl by to kdo zkontrolovat a zkrátka dobře bychom se nedostali tam, kam bychom potřebovali. Tak, BJ je schovaný a dostáváme se dál do raketové základny. No a raketová základna, to už je mise teda, kde vůbec nevadí, že by si nás všimli nebo cokoliv dalšího. Teda, aspoň mám to podezření, že to nemadí, ale můžu se samozřejmě mýlit, ale opravdu si myslím, že tady už by to vadit nemělo. Jasně, určitě ne. Je to jasný. Tak, jenom se to uložím, protože tohle víceméně nejde projít bez toho, aniž by o nás nevěděli, že jo, to je víceméně vlastně jasná věc. Tak, tady ten chodí jako žralej, tak těžko říct. Jo, jasně, nevadí to. Tak, každopádně je zase zajímavý teda, že... A, moment, moment. Tyve, já si musím říct jinou zbraň, s kterou se fakt střílí úplně vohavně. Tak. Teďka udělají nějaký testy právě s těma raketama. Nebo už někoho, nebo něco dokonce vypustili. Tak, ale vypneme, jakože už jsme mrtví. Ale fakt mě zaráží, proč je to sakra anglicky. Celou dobu jsme měli český dubbing a tahle mise je prostě v angličtině. Já se třeba pokusím nainstalovat ten český dubbing ještě jednou. I když tohle už znalo česky, co? Ne, ne, není to česky prostě. Tak moment, teďko nám už k nám jedou. To tady pozabijíme. Tak. Co to je? Ty vole, jak se sem dostali? No to je jedno, tak poputujeme dál. Směrem dolů. Ale ta angličtina mě fakt štve, no, jenom jsem to chtěl ještě doříct. Zkusím nainstalovat tu češtinu ještě jednou, třeba se opravdu jedná jenom po nějaký poškozený soubory. A dejme tomu, že to ten patch nebo ta reinstalace češtiny opraví. Já v to teda doufám, jo. Já teda doufám v to, že se to opravdu opraví, ale kdyby ne, tak hold to pravděpodobně bude znamenat, že jenom tahle ta mise je prostě v češtině, v angličtině jsem chtěl říct. No tak dobrá, jasně, tady se to musíme spustit a pojedeme. Juhu! Ona by spíš byla sranda, to projít pěšky, ale samozřejmě tohle je takový víc badass. A když má člověk tu možnost se projet po tomhle, tak proč sakra ne, že jo? Tak, jedeme, jedeme. A za chvilku by na nás teda zase měli vystartovat tají náckové. Tak jo, tak je postřílíme. Pěkně to, pěkně to vysprujeme. To je vůl. Tak, pokud se nemýlím, tamhle by nic být nemělo. Takže to nevadí, že jsme to tam nešli prozkoumat. Ale umřel teda docela zajímavým způsobem. Tak a projedeme dál. To, tohle když vidím, tak mi to hrozně připomíná metro. Ať už Last Light nebo 2033. V obou metrech se vlastně jede na takovýchhle vozítkách a je to zajímavý. Tak, tady počkáme ještě. Dobrý. A to vozítko pošleme, jestli to bude možný, zpátky. Není to možný, nevadí, nevadí. Jo, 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 už jedou. No, tak aspoň se na mě počkal. A není to pořád možný poslat zpátky. No, tak, co se dá dělat? Jedeme zase nahoru. Udělali jsme si takový malinký kolečko. A můžeme pokračovat. A uvidíme, co nás tady čeká dál. Nicméně, já bych byl možná rád za nějaký granát, i když teda žádný nemáme, no, tak nevadí. Tak je tady postřílíme Thompsonem, proč ne? Tohle jsou asi věci, které mají zbraně. Jsem si vždycky říkal, jestli vůbec nějaký zbraně mají, já jsem je tady okamžitě postřílel. Tak, teď jsem zjistil, že mají. Jo, jenomže kam teď, moment, tady je lékárnička, tak to si vezmeme, ta je hodně potřebná. A co se týče tady těch dveří, tak ty potřebujeme nějak otevřít, nebo potřebujeme, aby je nám někdo otevřel, anebo bych možná měl odbloknout tohle. Sakra, tohle už si nepamatuju. Jo, ale jo, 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 jde to zničit. Jo, to jsem si pomohl. A nebo nebudeme nic otvírat, ale projdeme tady tudy. A dostaneme se tam úplně jinou cestou, jasný. Tak moment, pozor, pozor. Věci na útěku, respektive...
O, no tak jo, tohle je auto, a já ho musím zabít, pane bože, je to Němec. Tak, pozor, pozor. Navíc i ty věci po mě střílí, tak proč sakra ne. Jo, a my bychom teďko vlastně měli zvrátit start tady ty rakety a ten se zvrátí tímhle tlačítkem. Tak, výborně. No, už u nás vidí úplně všichni. Prý je tady vetřelec. No tak. Ještě aby ne, ty. Tak, tadyhle vlezeme sem a jasný. Jo, jo, jo. O, tak fajn, ještě, že jsem tady teda nešel. Tak a jo, teď jsou ty dveře pootevřený. Já jsem věděl, že jsem prostě nějak musím jít. Tak jo. A, tamhle ještě někdo kempí. Ten má, co to má sakra? Těžko říct. Jo, má sniperku, tak jo, tak. Stou je levej. Výborně. Tohle projdeme dál. Úplně v pohodičce. Jejejej. Tak. Dobrý, dobrý. Tom pozor. A výborně. Tyjo, tady procházíme jak hrdinové a Rambové a všechno možný. Otoví tyjo profici. No tak umřej, pane bože. Tě kopnu, vole, a budeš. Tak moment. Tohle je taky v pohodě, nádhera. Procházíme to opravdu úžasně, dámy a pánové. Normálně musíme se pochválit. Tak, tady jsou granáty, to je přesně to, co jsem chtěl. Tak, lékárničky taky nemůžeme jasně sebrat. Tak, hru si uložíme, i když myslím si, že tentokrát to... Možná nebude potřeba, ale beru zpátky. Je to jich opravdu hodně. Moment, teď to musíme přepnout zbraň, protože s tímhle to nebude jen tak možný. Tady ten zbytek dobijeme nohou. Tak jo, výborně. Jo, podívejte na to, sebrali nám jenom blbý 4 životy, no tak to by se možná měli stydět. Je, další. Ještě si přebijeme tady naši MP40. Tady bortěj most, tak přejdem. Tak a už je úplně na zemi. Výborně. Ale my jsme prošli naprosto v pořádku. O, tady jede. Jo, tady ty... Opravdu nepřátelé už si víceméně nepamatuju, kde jsou, ale tak řekněme, že zabít se dají tak jako tak. Tak proč by se to pamatovat? Že jo! Tak! Jo, tamhle je další. Teď jsme se vlastně vrátili, jasně, jasně. Tak a tady už to zase začíná dropovat, ty vole! Ta optimalizace hry, jak říkám, je to stará hra a je to bohužel optimalizovaný takhle hloupě. A ačkoliv ten komp je výkon je víc než dost. Tak nezvládá to takovouhle hru, dobrý. Díky bohu, že tentokrát se teda směřujeme tady tím směrem, nebo koukáme tady tím směrem a koukáme teda tam, kde se to nelaguje. Výborně, dostali jsme se dál, dámy a pánové. Tak a tohle to je třetí část raketového zařízení, respektive tady té mise. A tady nás čeká zničení radaru MVX a taky bychom měli najít vchod do X letecké továrny. Tak jo, no, X letecká továrna, těžko říct, co to může být, že jo? Každopádně určitě ty z vás, kteří to hráli, už vědějí, o co go. Tak, tady ty dva chcípli, protože tady něco bouklo. tady se už blížíme. No a tentokrát, teda předtím jsem vám říkal, že se blížíme části se zombikama. A tentokrát se blížíme části, kde budou nepřátelé s plamenometama. A potom nás teda čeká laboratoř, kde budou nejenom, že zombici, ale... řekněme další struktury a možnosti nepřátel, kde nás čekají i zmutovaný, teda nevím, jestli to jsou lidi, každopádně dělali pokusy na lidech a něco jako zmutovaný lidi to bude, každopádně už to s lidma nemá nic společného a opravdu určitě se máte na co těšit. No ale samozřejmě, že nás ještě čeká tady ten důležitý úkol, a to zničit radary. Pane bože, těch tady je! Tak zničit radary a potom se teprve můžeme zaměřovat na ty laboratoře a zmutovaný nepřátelé a tak dále. Jo, tamhle dokonce... Jau, ty vole, nestřílej! Jede nahoře, tomu dáme headshot. Sebereme si po něm zbraň. Tak a tamhle jsou... Ježišmarja, už má raketomet, jasný. Na to jsem taky zapomněl. Tak moment. Ten je mrtvej, ale... Ještě je tady tenhle. Ale... Jau, vole, kde je? Tamhle. Tak, dobrý. To... O to jsme se postarali a... O, další. Tak, výborně, výborně. Tak nějak procházíme, tohle je teda nějaká, řekněme, nemocnice nebo něco takového. Vypadá to tak aspoň minimálně. Jsou tady lékárničky a nákresy s lidskýma postavama. Ty vole, to snad není možný, těch tady fakt je tolik. No a v těch laboratořích nás taky čekají, mimochodem, úplně jiný zbraně.
Já teda nevím, jestli bych vám to měl říkat, teda těm z vás, kteří to neznají, tak ono by to byl víceméně spoil, ale můžu vám doporučit, nebo respektive můžu vám zaručit, že vás čeká, nebo že nás čeká něco jako raketomet, který jste teda konec konců už teď viděli, ale taky velký rotačák a spousta sci-fi zbraní díky tomu, že to samozřejmě bude laboratoř a... Já mám za to, že ono to dokonce souvisí nějak s Wolfensteinem 3D, kde tady ty zbraně tam teda víceméně nebyly, ale samozřejmě už tak nějak ten nastolil ten trend tady těch sci-fi věcí a samozřejmě Němci s tady těma věcma dělali. Není to žádný neznámý fakt, který by nějak nebyl dokázaný, který by nebyl dokázaný, takže ve Wolfensteinovi to akorát prostě prošlo, no. No, tak jo. Už se nenávratně blížíme. A to opravdu mailovýma krokama. Tadyhle je to otevřený. Tady je to otevřený, jo. Wow. Tak jo, tak jo. Tady už se ani nevybavuju, co by mělo být, ale... Moment, tady to... Zkusím... Není to dobrý, nejde to zničit. Tady by možná mohl být nějaký secret. Kdyby jo, tak by byl rád, protože... ty secrety já jen tak opravdu nemůžu najít. To už sami víte. A... no opravdu, secret je tady. Tak jo, máme tady vestu, helmu a... raketomet. Ten si teda můžeme klidně potom vystřelit. Tak, podíváme se, kolik máme teda nábojů. Tohle o mě vůbec neví. Tak ho zabijeme pistolkou. Tak, to byl krásný headshot. No a teďkon se pomalu někam dostáváme. Ale těžko říct kam. Tady to už by mělo být otevřený. Tak a tady jsou tři dynamity, no podívejte se na to. Tady ty dynamity budeme potřebovat teda ke zničení těch raketoplánů, to už jsme zničili přece. Těch radarů. A ty radary by měly být kousíček od sutuž. Tak, mein Gott, umřel. A... Au! Ty vole, tady je taky někdo. Moment, já bych byl hrozně nerad, kdyby mě zabili, já mám 9 životů. To není vůbec šťastná věc. Tak. Zlato, výborně. Další zlato, spousta peněz. A... tohle je napínavý. Tak, moment. Tak, to světlo jsme zničili, to se dá zničit, to si vybavu. A... Ty vole, teď kam jít? Sakra, pozor, Němec. Ty vole. Já fakt nechci umřít, ale. Dobrý, takže tu bychom se někam mohli i teoreticky dostat. No jasný, takže víceméně my musíme tam tudy. Bože, zrovna tam, kde ty Němci jsou. No tak fajn, no. Tak, otevřem. Jestli to půjde, tak. A tady je. Ježiš, já už ani nevím, kolik mám, já na to sotva vidím, ale... já jenom vidím, že to je v červeném a... Ježiš Maria, jídlo, díky bohu. Tak, 43,80, ježiš, nádhera, uložíme si to. Teď už projdeme naprosto bez problému. Tak, tadyhle. Tak, a tohle je ten radar, potřebujeme ten dynamit. Hodíme sem 5 sekund, to není moc. Tak, ale aspoň se podíváme, jak krásně to zničíme. No, výtečně. To by bylo. Jo, já mám možná, že aj zničit tamhle ten, ale tím si zase taky stejně nebudu, ale já mám opravdu za to, že jo. Vyzkoušíme to. Zkusíme se dostat teďkon ke konci mise a uvidíme, jestli jsem nezničil. Ježiši! Wow, na tady ty dva jsem úplně zapomněl, ale pamatuju si, že mi vždycky dělali problém. Tak, Ježíš Maria, už cípni. No tak pojď. Tak, výborně. Sice v lagách, ale mrtvej. Tak, co je tady, tady už nic není, kromě MP40. A tady už by opravdu měl být sakra někde konec mise, tak proč ještě nepřišel? A tady, úkoly 2 za 2, výborně, tak jo, tak nakonec to je jenom jeden radar, byl ke zničení, jo, a tohle tu se vracíme, tak výborně. Tak jdeme jako konec mise a uvidíme, co nás čeká dál. Tak, tohle to... je mise, která mě vždycky bavila. Útok na leteckou základnu a úkoly jsou zase jednoduchý. Získat přístup ke kobře, připravit kobru pro vypuštění a ovládnout kobru a odletět na základnu osy na Maltě. Tadle mise mě opravdu vždycky bavila. Nicméně, já si myslím, že tohle to si necháme asi už na příště, protože tadle ta mise je opravdu jedna z mých oblíbených a byl bych hrozně nerad, kdyby
kdybych ji nějak podělal. Každopádně, po tady tým, jestli nás potom čeká, myslím si, že cutscena, takže by bylo celkem potřebný mít ten český dubbing, aby jsme pochopili zase pokračování toho příběhu. Takže já ten český dubbing zkusím znova nainstalovat a uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně, já vám prozatím děkuju za zhlédnutí tady toho videa, doufám, že se líbilo, stejně tak jako všechny ostatní z Wolfensteina. A samozřejmě teda, jak říkám, pokud budete mít zájem o dalšího Wolfensteina, nezapomeňte tady to video liknout a podívejte na něj. Ivon je tak zblázněný, že se mu to líbilo, to skvělý video, prostě říkal. Tak jo, díky moc, kámo. Tak. nebojte se, takhle s vámi zacházet nebudu. Každopádně ještě jednou to zopakuju, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho liknout, abych věděl, jestli máte zájem o další. Po překročení 700 lajků se podíváme na další díl. No a prozatím se s vámi teda budu muset rozloučit. Mějte se krásně a... adios.